Igorku, jak jsme se nějak spolu bavili nebo načetli, jak máme vnímat své blížní lidi kolem sebe, jako, nejen jako těla, ale i jako těla na duše. No děkuju, že se mě na tohle ptáš, protože já jsem, Kamilo, si nedávno uvědomil, že většina z nás se kouká na lidi kolem sebe jako na lidi. Ale představ si, že se na lidi kolem sebe, jako jsou ze zadu, tak já je zaberu, to není. Tamhle, hele, budou píplové, jo? Teď vylezou píplové. Tak, teď vyšly píplové, jo? A tyhle ty píplové pro 99,9 ostatní lidské populace jsou těla s nějakýma myšlenkama. A jsem přišel na to, že moudrý člověk vidí duše v těch tělech a říká si, sestro, bratře, co tě přivedlo do tohohle těla? Jaký tady máš úkol? Proč trpíš tím, čím trpíš? Jakou já mám úlohu ve tvém životě? Čím ti já můžu pomoct? Čím ty mě učíš tím, že mě štveš? Jaká linie vtělení tě dovedla až do téhle Kamily? Do tohohle Igora? A jakmile rozšíříš to vnímání tímhle způsobem, tak získáš přirozeným způsobem mnohem větší úctu v určité bytosti. A začneš ji více vnímat v rámci jejího plánu duše a v rámci opět celého toho jakoby božího stvoření. Mě tohle to udělalo obrovskou radost, protože jsem si uvědomil, že třeba i jako mě blízký člověk, že jsme zvyklí, ono se to nerado, jako to, co teď řeknu, ono se to nechce moc říkat, jo. Ale většina z nás pozoruje lidi kolem sebe z hlediska, k čemu mi bude dobrý. Je na mě hodný, k čemu mi poslouží v mém životě. Ale to není teď jako takový to sobectví cílený nebo účelový, ale to je takový ten vůbec primární pohled. Ten se mi může hodit na tohleto, tato je hezká, ta je dobrá na sex, tohle to je na popovídání, tenhle ten mi dá práci, ale to všechno by měly být sekundární zájmy nás. Ten primární je, co si za duši, bratře, sestro, a kolik já můžu projevit pochopení, jak já můžu oslavit tvůj příchod na zemi tím, že dám pozornost tvé duši, že se nenechám ošálit v případě ženy hezkými křivkami, dlouhýma nohama, šaramancí, oblečení, v případě muže, jeho silou, spupností, bohatstvím, že vždycky uvidím tu duši. A zvláštní je, že často v takovým okamžiku uvidíme duši malého dítěte, jakoby duši chlapce nebo holčičky. Protože ta duše, je ta duše, která se schovává pod tím velkým člověkem, i v dospělosti je často dětská, dětsky zranitelná, dětsky křehká. A tohle je důležitá věc, kterou já jsem si v poslední době uvědomil. Dokázat se na lidi kolem sebe dívat v souvislosti s jejich vtělením. A vidět tu duši. Vidět toho v tom Avatarovi filmu, oni tam jako lezli do takových obrovských jako robotů a nejen ve filmu Avatar a v nich bojovali, že tam někde byl ten malinký človíček a pak kolem něho byla taková nebo taky, že Robocop, nebo ty auta jak sva. A my jako lidi jsme vlastně něco podobného. My jsme takový jako wow, jako dělají ty to hauky, ty novozélandský, australský rugbyový hráči. Jo, ale ono prdlajs, v tom je to kvůli maličká dušička, která touží po lásce. Takže běžte k tomu největšímu, nejsilnějšímu a řekněte, ty jsi takovej milej. Jak jsi se sem dostal, Andreji? Jak tě to sem zaválo? My tě máme love. Chceš víc, papej víc? Ještě tohle si vem, taky si to vem, budeš šťastný. To je ale zvláštní dušička. Je!
Jo, no. Ale myslím to vážně. I přes tenhle ten humorný závěr, tohle považuji za nesmírně důležitý. A není bylo, podívej se, je to jako, já třeba někdy pozoruju psy a říkám si, jak oni se vyrovnají s tím, že měníme srst. Dneska mám na žlutou srst, včera jsem měl modrou srst. Pochopili, že já jsem tělo, nahý tělo, na který navlékám různá oblečení. A jako, jestli, napište mi někdo do komentáře, co si o to myslíte. Jako psíčkaři. Ale my lidi, my jsme se přesně takhle měli na sebe koukat a říct si, vole, das ist nicht, vole, Kamila. To je jako nahá duše, která si oblíkla Kamilu. Igor, Igora. A samozřejmě, že tak jako si kupujeme oblečení podle svého vkusu, zásluh a financí, neboli naschromážděných prostředků v podobě zásluh, převedených na naše konto, stejně tak karmicky fasujeme těla a tělíčka podle našich jako daností. To není náhoda, že přijde krásný, ušlechtilej člověk. A to není náhoda, že přijde pošramocený, pokroucený, hrbatej. A nic proti ním. Ježišmarja. Chci tím jenom říct, že to má všechno svoje zákonitosti. A já bych si moc přál, abychom my lidi se naučili vidět tu vnitřní podstatu. Když se to naučíme, bude to souviset i s tím, že bude mnohem obtížnější se obelhávat. Jo, někdo přijede ve Ferrari, nebo má 130 podniků a my si jako myslíme, že se máme po. Ale jako, ať dá takhle, ať dá tu svou nahotu, tu duši vlastně, ať dá takhle jakoby na ruku a ať prostě tam pak jako budeme vážit. A takhle váží Bůh. Takhle nám vidí do karet ty nebeský a andělský síly. Budiš taky řečeno. My lidé se umíme ošálit. Umíme se ošálit jakoby chováním, oblečením, vystupováním. Jsou lidi sociopati, co to umějí perfektně. Ale ze zhora je nám úplně kompletně viděno do karet. Děkuju.